zatím. Uj! Jo, je to. A bomby jsou ještě na zemi. I ten hosting uvidíš. Já už to nevidím. Já taky ne. Jaký to tu přede, před sebou firme, tak a tu umřeš mě. Lokšou. Dobře, luxus. Je hodně přihrů. A pořádně, plný kolektiv. Karmo! Já jsem ho viděl strana si vůbec první, jo. Jo, no, to je úplně nová hlída, to mu záleží. Nelíbilo se ti to? Pak, že logo nelídá, víš? No.